Jakmile budete vyjednávat s makléřem o vyšší jeho provize a obchodních podmínkách, uvidíte, jak moc je dobrý a zkušený vyjednavač. Pokud si neubájí ani výši své provize a rychle s ní půjde dolů, jak asi bude zastupovat vaši cenu na realitním trhu? Jak si vybrat realitního makléře? Tak jako v jakékoliv jiném oboru, je dobré i v oblasti realit spolupracovat s těmi úspěšnými a zkušenými. O to větší důvod pořádně hledat, když odměny bývají velice podobné. Při hledání se zaměřte na tyto parametry. Zkušenosti, vzdělání a certifikace. Zkušenosti jsou nenahraditelný know-how, které makléř může mít. Zjistěte, jak dlouho dělá v oboru, kolik nemovitostí za poslední období prodal a jakých úspěchů dosáhl v rámci kanceláře, sítě nebo regionu. Jenom skvělý obchodník bude ověšený různými tituly a cenami. Makléře v České republice může dělat skoro kdokoliv. Proto můžete narazit na různá individua. Zjistěte, jakého vzdělání makléř v oboru dosáhl, popřípadě jaké certifikáty získal. Vzdělaný makléř zaručuje lepší kvalitu, práci a výsledek pro vás. Z praxe. Pokud se podívám na top makléře okolo sebe, tak všechny potkávám na vzdělávacích akcích, na různých seminářích a školeních. Málo kdy tam najdu lidi, kteří by byli úspěšní a nejevili zájem v oboru. Reference. Najděte nebo si přímo vyžádejte reference z minulých obchodů. Pokud je makléř má, rád se s nimi pochlubí. V opačném případě to může svědčit o úrovni práce a odvedené službě. Reference jsou to nejcennější, co o makléři vypovídá. Kvalita práce a aktivity. Podívejte se na makléřovy aktuální zakázky a to, jak jsou prezentovány. Z toho si můžete udělat jasný obrázek. Pokud vypadají výrazně lépe než u ostatních, může to být váš člověk. Jedná-li se o průměrnou, nemastlou, nesanou prezentaci, zkuste hledat raději jinde. Z praxe. Zjistěte, kolik nemovitostí má makléř nyní v nabídce. Z mého pohledu je maximální počet 20. Malý výrazně více, může to značit, že na vás nebude mít tolik času, kolik byste si zasloužili. Obchodní a vyjednávací schopnosti. Se skvělým obchodníkem se budete cítit dobře vy i zájemci o vaši nemovitost. Pokud v nich umí vzbudit důvěru, lépe si je získá na svou stranu. Jednání o kupní ceně a podmínkách bude mnohem snazší a pohodlnější. Z praxe. Jakmile budete vyjednávat s makléřem o vyšší jeho provize a obchodních podmínkách, uvidíte, jak moc je dobrý a zkušený vyjednavač. Pokud si neubájí ani výši své provize a rychle s ní půjde dolů, jak asi bude zastupovat vaši cenu na realitním trhu?